Tak ahoj všichni, já jsem David Pasiňák, Boston Bruins a dneska vám ukážu tady v posilovně pár cviků, mojich cviků, nějakých novinek tady od mojeho trenéra, takže se na to těším. Většinou ty silové cviky potřebují dlouhou pauzu. Jo. A tím, jak ten hokej je specifický a je to střídání do určitého času, tak je potřeba opakovat víckrát tu maximální sílu za sebou. A zase, když jsi udělal 12 opakování, tak už ta váha by nebyla taková. Při mě asi takových 16 letech a do té doby to byly samé vlastní hrátky s kamarádama, ať to bylo před barákem s hokejkou nebo fotbal, tenis, hokejbal, furt jsme za barákem lítali s hokejkama a jenom to, že tam jdeš, jo, tak už je to nějaká, jestli tomu říká posilovna nebo trénink sama o sobě, takže já do 16 jsem lítal s hokejkou nebo s kopačákem a jenom jsem hrál prostě všechny sporty a byl jsem aktivní takhle. Měli vždycky dohodit dál, že jo, jakýkoliv hecovačky s kamarádama. Vždycky já jsem byl většinou o dva roky staršíma kamarádama kolem dvorku, takže bohužel jsem vždycky prohrával, ale já jsem strašně soutěživý od malička a to byla jaká soutěž, kdo bude dřív doma, potom ze hřiště nebo kdo pojede rychleji na kolečkových. A si pamatuju, vozili jsme bránu asi 2 km na hřiště z mého sklepa na kolečkových ve dvou, takže od malička. No. Uvědomil jsem si to sám, samozřejmě musel jsem si projít něčím jako v životě, což každému může pomoct, anebo naopak, že jo, ale já jsem to měl jako ohromnou motivaci, čím jsem si vším prošel a právě proto vlastně ten člověk podle mě si musí najít tu motivaci toho, anebo zjistit jako pro sebe, sám pro sebe, proč to děláš, no a já to miluju, že jo, já jsem to vždycky dělal z radosti, když tady všichni víme, že posilovnu nesnáším a nerad tady chodím, tak bohužel musím, ale na druhou stranu, když už jsem tady, tak tady vždycky nechám všechno a snažím se zlepšovat. Hraju tenis, chodím na ledy, samozřejmě, takže tenis, OK. Chodím teďka na golf, jsem začal hrát. Na fotbali chodím, když jsem travej, s nohama a tříslama v každou středu. A hokejbal jsem hrával dlouhý roky za Karvinou, takže tenhle sport mi určitě chybí, takže kdykoliv mám dobrýho kamaráda, co hraje za nároďák, takže kdykoliv mají nějaký jen tak ze srandy mač, tak tam vždycky dojdu a hrajeme, takže hokejbal a to asi tak všechno. A úterý ve čtvrtek stihnu a i klidně 2-3 sporty za jeden den. Baseball jsme hráli ve školách, že jo, s tenisákem, tak to mě baví, ale párkrát jsem si to zkusil jako s tím opravdovým baseballovým míčem, tak samozřejmě to je úplně něco jiného a malem jsem si zlomil ruce u toho, takže
jsem to dá rychle pryč, ale já miluji sport, takže já zkouším vždycky zpomínat. Jo, tak asi já miluji tenis, takže já bych chtěl být tenisem. Prvně bych skončil s hokejem a chtěl hrát tenis, ale ne, takže to mě jako baví, no, ale na druhou stranu je to pro mě to, já možná to miluji kvůli toho, že pro mě to je takový odpočinek a zároveň je to trénink. Já na ten tenis chodím a prostě si odpočinu jakoby trošku od hokeje, od té posilovny, že jo, zároveň mám aj nějaké sprinty tam, takže to je taky jako trénink, ale vůbec se tak nevnímám. Vždycky tam je něco, hlavně na těch hokejích a tenisech nebo golfech, tam je vždycky něco oběd. Takže hlavně mezi námi s klukama, jako je Voraz, Kemper, se Vrániš, tak s těma vždycky samozřejmě po tém tréninku má člověk hlad, takže se rád najít zadarmo a proto my si vždycky zahrám třeba v oběd. Dělejte to, co vás baví a hlavně to musíte milovat. Jako, a dělejte to pro radost, protože myslím si, že když děláš něco, co tě baví a máš z toho radost, tak tomu dáš vždycky 100% a nemusíš to dělat povinností. Takže doufám, že to užijete. Hokej je výborný sport, najdete si tam spoustu kamarádů. Moji jediní kamarádi jsou hokejisti nebo fotbalisti, takže ten sport je v tom výborný, takže musí vás to bavit hlavně a musíte to milovat.